Ta paní s těma psama na volno. Jako. A co s něma? Jako teďka potřebuji vědět, já vidím, že paní na vodítko. Ona se jela na vodítko, když jsem volal městskou policii. Aha, tak jako oznamovatele, vy jste to oznamoval, jo? Jasně. Já ale já na vás počkám, já rozhodně nebudu ne, týkat, dobrý, jako. Já vás poprosím. Ona vám uteče spíš, jako no. Kolega tam za něho pojede, já se do vás vezmu občanský průkaz. A... Jo, ještě jsem to. A kolega se za něm zase vydá. Já jsem se svojím omluví a říkám, prosím vás, proč moje děti, když jdou ven, mají potkat vašeho psa na volno. Jo, je na psím výběhu. Já říkám, před barákem rozhodně psí výběhu. Určitě. Jo, to když mi přijedeme a vy nám ukážete, tam jo, jasně, nevím, jako, tý, jako kdyby jo. Tam běžel nahatej chlap, tak byste asi pochopil jako... No jasně, ale já tam vidím paní s dvoma pejskama. Já si myslím, že mám operační řek, jako, že to je pes jako bez vodítka, znamená, že ukážu na ženskou sepsem jako... Já peníze nechci, já chci občanský průkaz, jo. Promiňte, paní má úplnou pravdu, jako měl jsem 6 pív, jako, no a promiňte, jako, to mě fakt vystreslo. To jako. V pohodě, nic se neděje. Ještě si soudí, pane Petrásek, jako, víte, to na to nejste zvyklý, jako. Je to sice hezký, že jste populární ve vchodě, jako jste státní asupce. Dám ti zatím oznamovatele z OP, než ti kolega dá víc. No. Dalej. Cí. Petrásek, Jan. Negativní 4x. Ano, rozumím. Ne, Petrásek, tady máte zpátky občanský průkaz a už si to s paní tam vyřídit. Můžu být u toho? Ne. To, u toho to bohužel být nemůžete, tady to je naše záležitost a mělo by to proběhnout. Já si myslím, že to je blbost. Kolega vás k tomu nepustí, já vás varuju, já vám dopředu říkám a jménem zákona vás vyzývám, tam nemůžete být u toho jednání, ano? Já skočím si ještě do Liberta. Pokud si tam skočíte, pokud jenom projdete, je to v pořádku, pokud se tam zastavíte, jménem zákona vás opětovně vyzvu. Dobrý, vy jste pouze jako oznamovatel, ale nejste účastník zkráceného řízení. Ne, já nechci nic slyšet, jako prostě, já chci jenom vidět jako strážníky v akci, jako jo, prostě. A to potom záleží na nás, jestli my vás tam necháme u toho. Já věřím tomu, že skončím jako v klepětech na zemi, ale to je v pohodě. Jako. To vám nikdo určitě takhle vyhrožovat nebude. Ne, to není naše. Nevyhrožujete, to je moje představa o tom, jak by to mohlo skončit. Jako, no, jo, prostě to berte spíš jenom tak, jako, že... Já si myslím, že pokud jsme rozumní lidi, tak pokud jsme rozumní lidi, tak... Se rozhodně nedomluvíme, jako, jo, ale mluvte prosím vy, jako... Já už vám nemám co říct, jo. Tak v tom případě jsem připraven na tuhle variantu, jako je to v pohodě, jako... Pouze jsem vás informoval. Jasně. O průběhu. Já chci jenom sledovat, jako když straníci dávají botičku, nikoho neodhání, jako prostě tady bude někdo možná pokutován, možná bude zjištěno to, protože vlastně jako, kdybych náhodou měl odstoupit ve chvíli, kdy bude jaksi operačnímu sdělovány personálie, tak to samozřejmě odstoupím, jako. Tak paní si šla možná pro doklady a paní už tady není a pokud byste šel do Alberta, tak prosím pokračujte, jo. Prosím, pokračujte, pane Petrásek, jestli jste rozumně chápající inteligentní člověk. V této chvíli nejsem rozumně chápající inteligentní člověk. Víc se ode nás nedozvíte, ano? Já se nechci nic dozvědět, já chci vidět výsledek. Jako. Výsledek vám taky neřekneme. Neřekneme, já jenom uvidím, co uvidím, to uvidím, co nic uslyším, to uslyším. Vám neřekneme. Já nechci, abyste něco říkal. Nic od nás neuslyšíte. Neuslyším od vás nic, jenom něco uvidím. Uvidíte maximálně mě tady stát dál. No, tak jo, pustit, tak jako jsem spokojený, jako. To mi připadá jako celkem systém napitel, jako člověk zavolá jako a řekne si, mám volat příště, dospělo to do nějakého stádia, prostě jako dostal ten člověk pokutu, mě zajímá jakou, prostě jako, ale mám volat příště, bylo to přestupek, nebylo to, my vám to neřekneme. Tak člověk řekne, tak sakra, tak možná se namám zbytečně, třeba to ani přestupek nebyl. Takže člověk jako možná má špatný představu o tom, jak je vlastně vytyčen jako vozemík toho výběhu, jako prostě. Nebylo vlastně špatně, není třeba před barákem, podíval si do vyhlášky, před barákem to vážně není. Tak asi to muselo skončit nějakým napomenutím, když na druhou stranu ve chvíli, když přijela městská policie, tak už vlastně přestupku nedocházelo, takže to půjde do správního, asi bych měl ve finále jít cvičit. Na to jsem si bral občanský průkaz, kdyby náhodou to skončilo ve správním řízení. Má smysl potom chodit ptát na UMČ, jako nechcete mě jako svědka, už je to půl roku, jako nepotřebujeme. Aha, tak jste to asi vyřešili beze mě, městská to nevyřešila, protože na místě přestupku nedocházelo. Jste to asi vyřešili nějak beze mě, musím ptát jak? Nejste poškozen, pane Petrásek, jmenujete se Jan Petrásek, jmenujete se veřejný zájem.
No, když jste si odpověděl sám, takže pane. Proto se musím dívat na to, co se děje na místě, jo. Protože už od úřadu už se nic nikdy nedozvím, jako jo. Jednoduchý postup, ale jako jo. Teďka jste mě odpověděl úplně přesně tak, jak to ve skutečnosti je. Proto prostě člověk si musí hlídat ty věci, prostě, jak říkají právníci, bdělým náležejí práva, jako prostě, a co si člověk neuhlídá prostě na místě, to na to se nemůže spolehnout, jak to dopadne. A já se omlouvám, pardon. A vy jste to paní nějak slovně verbálně? Mě, promiňte, nechci vám skáčet do horu. Já to jenom poslouchám, já nevysílám, jo? Jestli tam proběhly nějaké vulgarity mezi vama, nebo jestli ona vás nějak napadla slovně, nebo ví jí. Ne, jo, vulgarity. Já jsem vždycky na větu, udělal vám ten pes něco. Já říkám, no, kamarád teď jel 5 piv za volantem a nikomu nic neudělal. A jde o děcka, jako jo, co, jako, mě ten pinč jako neohrožuje, jo. A čekal jsem nějakou omluvu, jako prostě, no. Ani za barákem se vyhoří po 5 minutách, jako mám psa u nohy, tak se zastavím prostě, abych ho nějak jako nedráždil, myslím, že bych ho nevystartoval, jako, ale ty děcka tam budou stát takhle u zdi, jako prostě, a paní řekne, ono je hodný, ono vám nic neudělá, konečně je to váš chleba, ne? To je, pardon, to mě nevnímáte. Já vás poslouchám. Jo. Je bez reakce, to úplně na nic. Co bych vám k tomu měl říct? Máš chleba, to je, máte pravdu. Jasně. Řešíme. Zaparkované auto taky nikomu nic nedělá, že jo? To už bychom řešili ab absurdum všechno. Jo? No tak řešíte to, co máte na plní práci. No. Já si taky občas myslím, jako, že to neplacení výživného je úplná pičovina. Jako, to je váš názor, já vám ho vyvracet nebudu. O to tady ani nejde. Jako. Spíš o to, jako, že já jsem zákazník, vy jste pán, jako, jo, když to trochu přeženu. Jako, no. Opily, nebo nejsem, to asi tele nehraje roli. Tady teďka jste zatím jako oznamovatel. Já myslím, že jim zůstanu. A jak se to vybrví dál, co kolega zjistí, nebo ne, to nejsou schopen vám teďka to mi říct. To schopen ani teďka, patrně to nebudete schopen říct ani potom, já schopen budete, ale určitě nebudete budu. Ochoten. To záleží, co až kolega zjistí za skutečnosti, co se tam stalo. To rozumím, dozvím se něco z toho? Já jsem vám teďka před chvíli odpověděl, jestli jste to nevnímal, jo? Vy jste říkal, že teď nejste schopen, pak budete schopen? Já nejsem Nostradamus, abych předvídal záležitosti, jaké když budou, nebo nebudou. Když vám kolega něco řekne, tak budete schopen mi říct něco nového? Určitě. A budete jí oprávněn? Nebudem tady zacházet do nějakých detailů, jestli jsou schopen oprávně nebo co. No ne, tak jako člověk může něco říct, já vám můžu říct, koho teď zrovna stíhám Brně Židenicích, ale neřeknu vám to, protože nejsem oprávněn, jako. Ano? 5 minut. To jsou nejsou takový detaily, jako, tak člověk může něco říct, ale nesmí, jo.
dozvíte výsledek správního? Ne. Toto nám nikdy ne. Tyto informace nám se nikdy nedozvíme, byť nás to taky mrzí, protože kolikrát máme nějakého agresivního řidiče pod napilí o osobu nebo kohokoliv. Ale když máme občanské soužití nebo porušení vyhlášky, tak výsledek ze správního řízení se my nikdy nedozvíme. Jo. To zrovna u toho občanského soužití asi bude zřejmě zajímavé, protože to jsou jako dost široká škála situací, jasně, který by se člověk mohl poučit a jako říct, jako tahle přestupová komise to bere, tahle tato odkládá. To je orgán, který je nad námi. My, co nejsme schopni vyřešit na místě, předáváme správnímu orgánu, ale výsledek už nám oni jaksi nezdělují. Nevím proč, nevím, kde je chyba, nevím, jak je to možný, ale prostě to... Já to dělám spíš z toho pohledu, že prostě není problém, aby se člověk podíval na soud, šel se pojet na hlavně líčení, jak tam někdo dostával osmičku na tvrdo. Jménem, povoláním, bydlištěm, poslechne si obžalobu. To není problém, ale člověk se jde zeptat, jako, jak dopadlo přestupkové řízení, jako kvůli nějaký píčovině s prominutím, prostě to bychom moc toho člověka poškodili. Jako říkám, tak kurva, proč jsou hlavně líčení veřejný, jako prostě jsme rozdávali flastry, jako 15, 25, jako prostě je u toho veřejnost. Jako. 42, 41 jsou vozidla. Máš tam toho pána? Ano, stále čeká na výsledek, co se bude dít, jak to bude pokračovat. Totožnost už jsem dal 0-1, jo, komplet. Opakuj. Můžu ještě dotaz? Jako, jasně, dejte se. Bystrec jako revír, jako, ano. Dost často. Jako, to, promiňte, jako, to není fakt jako nějaká sarkastická poznámka jako, nebo otázka, ale vy víte, kde končí psí výběh? No, to bych musel vědět tady těch psí výběhů několik. A odkud pokud myslím, tento samozřejmě. To přesně nevím, jo. Já jsem tady na autohlídce a tady toto má, zmapovaný územář s územní odpovědností, který ví, odkud pokud je. Pojďte se mnou jenom 5 metrů. Jako. Kolega už je... Když má napadnou mnou, já jsem volal. Ať se dobereme nějakého výsledku. Ty jsi teda od pána už občanský průkaz. Občanský průkaz jsem vzal, ano. Tak, jenom mě zhruba řekněte, co se stalo, protože paní se mluvil já. Šel jsem domů, před vchodem ke mně přibyl pes. Který bych se nebál, ale moje děcka by se ho asi báli, jako no. Bylo mi divný, no. Je to celkem běžný, ale běhal před barákem úplně na volno. Zastavil jsem se, nechal jsem mu vyštěkávat na moji nohu, čekal jsem, až se objeví majitel se objevil, po 30-sekundovém volání se mu podařilo ho přivolat zpátky, teda majitelce samozřejmě, vím, kdo to byl. Tak jsem tak ještě stál a říkal jsem, jako třeba, aspoň teda tu obykloupitomou hlášku, on je hodný, ona nic neudělá. Ne, jako zavolal jsem k sobě, jak jsem šel za ní, říkal jsem si, proč moje děcka, když vyjdou z baráku, nikoliv na psí výběh, protože bohužel za barákem by to už byl psí výběh, ale před barákem ne a přesto do školy samozřejmě chodí pouze předem, byli by pitomí, měli by to dál. Proč mají potkávat toho psa, jako no, neříkám, že ho potkávají, ale proč by ho mohli potkat, jako prostě, dělá vám něco, jako no, pokud to skončí takovým klasickým, jako nestarejte se o mě, já se vás taky nestarám. Tak jsem ji zablokoval vchod do vchodu, já jsem teda myslel, že bydlí u nás, jak jsem si to pochopil, jako ale v tom baráku, jak to znáte, však nezná všechny sousedy, jako. Ale vzhledem tomu, že mě oslovoval jménem a říkala, běžte si soudit, jako, tak jsem usoudil, že je trochu informovaná. A patrně sousedka, kterou jsem nějak nezaregistroval, byť je to celkem zachovala v Londýna. Takže to mě samozřejmě rozčilo ještě víc, jako říkám, já po 5 pivech můžu klidu řídit, jako pochybuji, že policajti budou přístupnými argumentům, dělal jsem někomu něco. Paní si těžová na to, že ty bránil jít domů, že jste do ní duchnul. A pardon, ona tam ale nebydlí, ne? Ona šla někam jinam domů. Ne, paní bydlí tam. Jako a šla za přítelem patrně. Do 35. Jo. Ano, já jsem chtěl jako zamizit tomu, aby zmizela prostě, jako, tak jsem šlápnul na ty dveře a řekl jsem mi, tady se mnou počkáte na městskou policii. A
prý jste jí bránil násilím, že jste do nich duchnul. Ani jsem se jí nedotknul, jako. Já už jsem měl jeden tady incident, jsem paní řekl, jako se mnou... Paní celkem byla vystresovaná teda. Dobrý, ne, ani jsem se jí nedotknul, jako, to už si hlídám, jako už jsem jednou takhle vypěnil. Jasně, paní už nám to uvedla, tak... To jedno, to jasně, to se bude řešit samozřejmě. Samozřejmě my tady máme podezření, protože došlo k nějakému sporu, paní uvedla, jo, že prostě tam nějaký to žduchnutí a omezování nějaký prostě její osobní svobody bylo, takže my tady máme podezření na přestupení občanského soužití. Co se týče těch pejsků, to jít samozřejmě teď neprokážem, to musíte vy uvíct jako svědek při tom správním řízení. Stejně tak jako ona, rozumíte, musí uvíct jako svědek to bránění. Samozřejmě toho svědka má. Ještě se vás ona má svědka. Můžeme s vámi provést dechovou orientační zkoušku, provedete ji s náma. Teď nejsem tak úplně jistý, jako k čemu by to mělo posloužit. Jako. Paní si myslí, že jste pod vlivem alkoholu a že, já jsem alkohol, pod alkoholu. Že alkohol může mít vliv, jo, na to, může. Ovládá, to já znám jako z praxe. Jako... Proto se vás ptám, provedete s náma. Nemyslím, že vůbec se nemyslím, že to potřeba jako alkoholik. Dobře, odmítáte, zeptat jsem se musel. Jasně, pohodě, ale to fakt dobře. Jako to připraz prostý. Jako, jo, prostě. Takže celou věc budeme oznávat ke správnímu řízení, kde veškeré tyhle informace, které jste nám dělil vy, i paní, i svědek budou sepsány. Ale prostě dvě věci. Jo, a dál se to potom bude řešit jakoby tou cestou, jo, toho správního orgánu. Jasně, ano, jasně, jo, souhlasíte? To jsem víceméně jinou informací, než to, že to pojde do správního, jsem nečekal, jako, akorát jsem byl překvapen teda tou informací, jako, že do správního půjdu i já, jako, no. No tak samozřejmě, pokud ona... Ne, to já sam, jako to chápu, já jsem překvapen, ne vaším... Jako to, my vždycky musíme jako jasný, orgán... Jasně, já jsme tady nestraní, jo? To je v pohodě, jako... Vy nám tvrdíte něco jiného, paní něco jiného, tak potom hod, svědci a další šetření... V podstatě to je úplně zlatý, pač, kdyby řekla, že jsem ji znásilnil, byl by tady výjezd, jako jo, prostě, jo. To jako je v klidu, jako no. Ale já se na tyhle věci už dávám bacha, jako a kdybych chtěl někoho přimět k dialogu, tak už to nedělám. Ani s prostými slovy, to se nedělá nikdy. Ani tím, že někoho chytnu za rameno. Zeptám se na té trvalé adrese, co máte v občanském průkazu, přebíráte poštu, bydlíte tam, jo? Dobře. A můžu teda ještě k tomu, aby jsme dokončili tu situaci kolem psího výběhu? No, prosím. Že bych vám jenom rozšířil obzor. Já bych vám to ukázal nejradši, jako no. No, tak určitě, tak pojďte. Jo? Tak jo, ale panové, můžete si klidně přejet jako ten kus, jako protože budete se vracet zpátky. Dobrý, to... My se projdeme, to je v pohodě. Jo, tak když už teda jsem u toho len z toho, ale jsem rozstranu, já nevím, kde to končí. A kdyby mě konec, kde to končí, mě vlastně nikdy moc nezajímalo, že bydlím tamhle. Myslel jsem, že naši kolegové to nevidí nebo tolerujou, což jako chápal řadě případů, ale je to takhle. Takhle promítnete si tuto stěnu, za ní je psí výběh. Před ní není. Tato louka je v praxi psí výběh. Pane, že by na tom bazíroval, jako, ale je to taková ta pěkná čtvercová louka, na které se děcka jako můžou nějakým způsobem vyřádit jako hazel letadla, jako ono to samozřejmě souvisí potom i s hovnama a takovými těma věcmi, jako jo. A toto je jakoby leta tolerovaná záležitost, jako tady by v podstatě mohli mít měšťáci za to označení, ale tady by mohli mít žně, jako. Ale někdy mám pocit, jako, že když už se něco v vozovkách toleruje, jako 10 let, to už si pak do toho nikdo jako nepouští, jako by, no.
A teď je otázka, jestli to chcete jako 2 roky starý majitel bytu, jakým způsobem rozpoutat, jako, nebo separujete a říkáte, ten mi nevadí, ale ten pitbull mi vadí prostě a pak to bude o tom, jako, že vám lidi říkají, jako, a tam ten pes vám nevadí. Říkám, sakra, to je snad moje svobodná volba, koho nahlašuju na přestupek, jako, a nejsem povinen nahlašovat všechny přestupky. Jako. Takže já jenom jsem chtěl prostě... Je to svobodná volba, ale nemůžete nikomu bránit, rozumíte, aby odešel. Jo, my nemůžeme být... Vždycky a všude my tady nemůžeme stát na této loce 24 hodin denně. Tady šlo jenom o to prostě, jo. Že mě kolikrát uteklo tolik lidí do baráku a prostě, ačkoliv jsem poskytoval popis, prostě, já samozřejmě jsem se nedozvěděl výsledek, ale byl by celkem jasný. Územář udělal kulový, jako, nechodil se ptat po baráku, prostě, taková ta blondětá paní s velkýma kozama, jako, teď myslím tuhle, ale nějakou jinou. Já jsem poskytoval sečlý popis na to, aby on zjistil toho, koho já jsem označil. On samozřejmě mezi tím odešel domů. Já jsem jednou dohnal vaše kolegy na Holednou. Prostě jsem řekl, jsou tady pořád. To tam mám jako, no, hol tam budete muset dojet. Prostě jako já fakt jako nevím, jako, co to je za otázku, jako to máme dojít. Jako. Tak a mě to uteklo je, tolik lidí, jako no. Prostě já hlásím to a tady se mi prostě šlápnul na dveře a nepustil jsem jim domů. A mezi náma, snad se to pochopil, já jsem si vůbec nebyl jistý, jako jestli ona je jako obyvatel toho domu. To je jedno, jestli obyvatel nebo ne, ale... Pro ale tak kdybych chtěla projít ulicí a já před ní stál, jako taky snad neomezuju ničem. Ne? Jestliže někomu bráníte ho dojít do domu, jo, kde no. Bydlí, jo, anebo tam chce odejít, tak to prostě nemůžete. Dobře, ale věřte mi, že základem bylo to, že, jasný, co já jsem řešil. Jako. To nebylo tak, že já jsem jí bránil no. A ona na mě pustila psa. Ne, ale vždy, já si toto zkousnu, já si prostě zaplatím 5 kilo pokuty, možná na rozdíl vodní, jako prostě, ale výsledek bude pro mě dobrý. Jinak, co se týká uzemářů, tady nejde o to, co jakoby popíšete nebo nepopíšete, tady jde věc taková, že když ten uzemář najde toho člověka, tady dejme tomu ten přestupek spáchal, a stejně v tom roli toho svědka budete vždycky rád být. Ano, ale já mám pocit, že se o toho ani nesnažil, to, protože mě bojemče nikdy nebylo. Taková, že mi pokud toho člověka... Ale tomu já rozumím, to jsem říkal vašemu kolegovi, vy jenom zadokumentujete. Rozumím. Já už jsem, se podařilo se mně, aspoň soukromně, přesvědčit městskou policii, že když zavolám přestupek, na místo, přesto už nedochází, že si aspoň zjistí totožnost toho pachatele. Už tento pokrok jsem učinil, protože jsem před 10 lety zažil situaci, my nic nevidíme. A pan Pedrásek jenom, že vy na někoho uděláte prstem, že teď tady běhal nahatej, nebo měl pitbulla na volno, kvůli tomu ho přece nebudeme to. Tak jsem zaplať pánbu s panem Přikrylem, jaký je to debil, jako dosáhl toho, že mi řekl on sám aspoň, policie městská je na místě za účelem buď to postihnout přestupek, nebo ho zadokumentovat. Takže když se tam rozumně tvářící borec, když rozumně tvářící se borec řekne, teď docházelo přestupku, ale už k němu nedochází, tak oni řeknou, tak to je pro správní řízení, dejte nám doklady. Obou stranám. Ale už jsem zažil to, že přece já nic nevidím. To je individualita lidí, ale... Ale to není individualita, jako, tak by to nemělo fungovat. Vy už to víte. Já vám nebudu říkat, jestli to tak funguje nebo nefunguje. Já vám říkám, že normálně by to mělo být tak, že od vás si vezmu doklady, tak jak jsem to učinil. A od ní taky. Od ní taky. Ačkoliv jo. Nic nevidíte. Ačkoliv jsme nic neviděli. Tak, my zjistíme. Ke správnímu řízení. Proto a tam si to, vy říkáte mezi sebou. Já jenom říkám, že prostě historicky za to. Buď to tam budete jako svědek poškozený, nebo. Já jenom říkám, proto to dělám. Momentálně současně přítomnost. Ano, to já to rozumím. Musíte to dělat tak, aby vy sám se nedostal do problému. Ale se do problému nemůžu dostat. Protože momentálně jste podezřeli. Nebo dobře, tak do problému se můžu dostat. Občanského soužití, rozumíte. Pozor na to. A doufám, že jste takhle mluvili do duše jí, jako... Samozřejmě s paní jsme mluvili. Jo. Ne, jako do duše, myslím, jako, že se vystavila nebezpečí tím, určitě. Že má psa na volno. Takže ona se vlastně nepřiznala, že? Určitě, pardon, teda jako to byla určitě vědět. Paní řádně poučena, stejně tak jste byl poučen, jo? To a prostě mimochodem teda, to možná tu otázku byste asi připustili, jako... ona se ničeho nedopustila. Podle je podezřela. Ale podle vlastních slov, myslím. Prosím? Ona je podezřela. Stejně tak, jak vy. Vy jste podezřelí oba dva, každý z nějakého protiprávního jednání. Rozumím, protože vy jste, jako, vy jste nám uvedl, že... Rozumím, že je asi jasný. Je jo, v tom, že já že jsem ona, se vám jako ona je, pro mě podezřela z porušení výhlášky. Ano, vy, jo, na jako, chápu, že máte školení, a vy, ale jasný, jako... A vy jste pro mě podezřelej momentálně současnou službu. Dívejte se, já vám to řeknu... Frázích, jako, jo, prostě, já vám to řeknu tak, jako, my jsme nestraní. No to jo, ale já říkám, jako, my vám neřekneme, co my... to řekla, že to psa měl na volno. To vám třeba řekne ve správním řízení, já vám toto nedokážu říct. Jestli kolega ví, to nemůže říct.
Říkám to dobře? To vám sdělit nemohu. No tak to jsem se jenom chtěl ujistit, no. Jako já jsem samozřejmě předpokládal. Zas musíme jo, postupovat solo se zákonem na ochranu osobních dát a informací, které nám řekne druhá strana. Já samozřejmě věci vědět, kdy se narodila, jak se jo, narodil, jasný, jo. Potom příslušnýma datama jo, bude manipulovat správní orgán a tam samozřejmě jo, už budete mít náhled a podávat moc otázky a podobně, víte, jak to je. Mně jde o to, že kdyby řekla jako ano, to psa jsem hlavou. Víte, jsme profesionálové, jako profesionálové musíme postupovat, rozumíte. Mně šlo spíš o to, že kdyby vám řekla, já jsem toho psa měl na volno, a je to podle mě úplně v pohodě, protože nikomu nic nedělal, jestli byste ji promluvila do duše stejným způsobem jako mě, když jsem se vám přiznal, že jsem té paní zašla ten chodový dveře. Tak říkám, byla stejně poučena jo, z zákona, tak se přísluší jo, tomu podezření toho. To nemá smysl, to není odpověď na moji otázku. Jako, myslím, že by se si mohl dovolit tu odpověď. Jako, kdyby vám řekla, ano, měla jsem psa, nikomu nic nedělal, byl si výběh, jak myslím, že to je úplně v pohodě, tak jestli byste jí říkal, jako, že se říkám, takhle chovat nemůže. Říkám, obě strany jste byli řádně koučení. Tak jo, mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou.